Už jsem si myslela, že nepřijdu, ale když mě odpoledne začala bolet hlava, sáhla jsem po tom, co mi pomáhá Ibalgin. Ibalgin brání vzniku prostaglandinů, které způsobují pocit bolesti. Proto je účinný při bolestech hlavy, zubů, kloubů, zad i při menstruačních bolestech. Lidi, nemáte někdo něco na zuby? A to je další důvod, proč nosím Ibalgin stále při sobě. Ibalgin. Kompletní řada proti bolesti.